Co se stane, když spojíme Českou republiku s reality show? Velkýho bratra, samozřejmě. A co Českou republiku s vínem? Kámo, dobrá. Každopádně, vítejte opět zpátky u dalšího dílu Infinite Craft. Minulý díl se vám líbil, takže dneska jsme zpátky a jsme trošku potrápili ten mozek. Mimochodem, Becherovka, mě napadá jenom jedna věc. Já vím, že tady tohle bychom neměli kombinovat dohromady, ale co se stane, když spojíme prezidenta? Prosím. Dobrá, dobrá, úplně tam ještě nejsme, moment, tohle musí fungovat. My tady mimochodem nemáme jenom amerického prezidenta, máme tady i Havla, jdeme na to. A to prostě, lidi, tahle hra má pravidlo, jestli vás to napadne, tak to existuje. Becherovka a politika, ono to přemýšlí to, jestli tohle má spojitost, má to spojitost, samozřejmě tady tohle má spojitost, nic to nevyplivlo, tak to je velká škoda. Dobrá, co politics, lidi, jestli to takhle seká, tak jsme nejspíš první, co tady tuhle kombinaci zkouší, což je skvělá zpráva, protože teďka vypadí. My to nezdáváme. Co když dáme bohatstvím na Becherovku? Dostaneme něco kvalitnějšího? Nechci vůbec nic s tímhle naznačovat. Realitní televize a Václav Havel? Tak to nevím, jestli je realitní televize. Každopádně, dneska se musíme dostat k Nekonečnu. A Nekonečno je kombinace Steam a Fire, tímhle dostaneme motor, což mi připomíná, lidi, prosím. Je to tam, ty půjdeš tady do rohu. Dva motory, když spojíme dohromady, tak dostaneme raketu. Raketu a vesmír, dostaneme velký bank, to úplně teďka nechceme. Co třeba politika a rakety? Prosím, hoď tam Space Force. Lidi, jestli nevíte, co je Space Force, to je oficiální jednotka americké vlády pro armádu ve vesmíru. Já nevím, jak jinak bychom to měli vysvětlit. Co když dostanou velké peníze? Spoustu peněz. Nic to s něma neudělá, protože oni už mají spoustu peněz. Tady tohle, přesně tak. Válečník vesmíru. Co když se stane, když válečník vesmíru se dostane do boje? Space War. Moment, tam musí být ještě něco. Prosím vás, lidi, za tohle mě nesuďte, jo, ale zajímá mě, co se s tímhle stane. Starfish, nádherné. A když Starfish zkombinujeme s Profitem, dostaneme Starbucks. A když Starbucks zkombinujeme se Škodovkou, tak se nestane vůbec nic, to by bylo stup. Jsme první, dali jsme to. Škoda Bucks. Tohle je náš Pokémon, lidi, tenhle tohle si budeme vážit. Každopádně dvě rakety, když zkombinujeme, tak dostaneme satelit. A když zkombinujeme dvě vodě, dostaneme jezero. A jezero plus satelit samozřejmě je Google, co jiného. Víte co, když jsme ještě u toho Google, dáme dva Googly dohromady a tím dostaneme Googleplex. Když každopádně zapálíme Googleplex, tak dostaneme to jedinečné, to nejkrásnější. A když spojíme dvě Nekonečná, tak se stane, vůbec nic se nestane. Já nevím, co jsme tady čekali. Tohle má potenciál. Co když motor zkombinujeme s Nekonečnem? Dostaneme Boha. A Bůh s Českou republikou, prosím. OK, to je hezký. To Československo a Nekonečno. Nic, my jsme imunní. Což mě připomíná poslední věc, mimochodem, lidi. Krystal a Česká republika. Co se teďka stalo? Vůbec nevím. Moment, ale to mě připomíná. Hele, když už jsme tady u toho, můžeme nabrat Queeny, Freddie Mercury, let's go. Počkat, ještě musíme na ně teda dát víc lidí. A máme Queeny. Queen a Václav Havel? To asi nepůjde dohromady, to je... Česko! Lidi, prosím vás, ono je totiž rozdíl mezi Českem a Českou republikou, protože předpokládám, že tohle asi je víc historické. Což mě připomíná, když na tohle dáme pivo, tak nejspíš dostaneme, bohužel úplně to stejné. Ale když Česko zkombinujeme s Československem, vůbec nic. Lidi, ještě Slovensko nám chybí. Ale to bychom čistě teoreticky mohli nabrat tím, že zkombinujeme to s nějakým tím kopečkem, co tam máte na tom Slovensku. Krkonoše, pardon, vy tam nemáte kopečky, to jsou naše kopečky. Moment, dají se zvětšit, to je moje otázka. Dají se zvětšit, ano, dají, máme tu jedinou. Tu největší horu. Československa, ta největší. Je to pro mě, v mém srdci je to největší. Náš největší úkol, mimochodem, je dostat co nejvíc českých věcí. Do toho chceme dostat i tyhle hvězdičky, který znamená, že jsme byli první. Takže pojďme zkombinovat věci, co prostě dohromady nejde, jako třeba Bohemian a Škoda, což už někdo zkoušel, to nefunguje. Starbucks a Škoda, taky bohužel. Česká republika a Škoda. Dostaneme auto. A když to zkombinujeme s Německem, Volkswagen. A když dáme peníze na Volkswagen. Co tohle jako má znamenat? Co tímhle chcete naznačit? Lidi, prosím vás, tohle... Já si uvědomuji, že tyhle kombinace tady budou vysoce kontroverzní, ale... To co? To ne. Každopádně chudoba a Československo. Lidi, prosím vás, to se nejde, já ne. To ten program. Já jsem se snažil k tomu dostat přes kopce. Tohle na mě nesvedete. Teď mě to došlo. Jedna věc. Když zkombinujeme euro a Českou republiku, český euro dostaneme. To je za mě plivanec, prostě do obličeje, jo. Tady tohle. Volkswagen na Slovensko, dostaneme Škodu. A když dáme chudobu na Škodu, máte, lidi, tady máte rozhodnuto. Tady bude určitě víc kombinací. Diamant a Volkswagen. Bugatti, let's go. Dobrá, a Bugatti pro chudý, jsi stále bohatý. Jestli jsi chudý Bugatti, tak jsi prostě bohatý. Když jsme ale u toho, potřebujeme další věc, která funguje skvěle, a to je taxa. A určitě to bude něco s Amerikou, takže první dáme chudobu na Ameriku, to nefunguje. A co auto na Ameriku? Dostaneme Forda. Pojďme ji tady trochu rozmnožit. Queeny a Ameriku. Americký Queen. A Google Amerika. Je stále Google, tam to bohužel. Co třeba chudoba a Amerika? Už vím. Miliardáři.
Super. A Amerika a miliardáři, on je tam prostě všude. A co bilionér a ostrov? Dostaneme paradise. A bilionér a paradise? Dostaneme nádherné. Nádherné. Bugatti a socialist. To nebude fungovat. To nemá šanci. Veyron. OK. Postupně se k tomu dostaneme. Když jsi miliardář ve Volkswagenu, tak jsi... OK. Krkonoše pro miliardáře. Praha. Let's go, máme Prahu. Máme Prahu. A když dáme Havla do Prahy, nedostaneme hrát. Praha a prezident. Havel. OK, to je trošku... Asi jo. Havel, lok, ježišmarja. Praha a ďábel. To já neříkal. A peklo a Praha. OK, tady ale nekončíme nekonečno s Prahou, to je tak stupidní, to samozřejmě nebude fungovat, co Praha a nebe, tak tyhle dvě věci samozřejmě taky nejdou dohromady, prosím vás lidi, já Prahu mám rád, já jsem tam bydlel několik let, jo, nestěžujte si na špatným hrobě, Paradise a Praha, to je stále Praha, vidíte to, Praha a Amerika, to je dobrý náhodou, mohli bychom dostat turismus. Což dáme nějaký lidi do Prahy. Jo, jednoho člověka do Prahy. Je to Čech. Stále jsme nedostali z miliardářů. Trilionář. Nedostali jsme daň. Co když dáme člověka do trilionáře? Tak se stane bohem. Co když dáme diabetes? Nebo obezitu trilionářovi. Sugar daddy. Diabetes. Taky to bolí. Ostrov a trilionář. Atlantis. Vesmír a trilionář. Elon Musk. Skoro. Space Station. Astronaut a trilionář. Stále musíme se k tomu dopracovat lidi. Jak dostaneme Elona Muska? Máme Bill Gatese, to je super. Když na Bill Gatese dáme teďka raketu, tak tím pádem bychom měli dostat. OK, to není úplně, co jsme hledali, ale víte co, já to beru. OK, ještě něco jiného. Co když dáme vesmír na Billa Gatese? skoro jsme tam. Co kdyby Bill Gatese jsme dali na Mars? Microsoft, ten jedinečný Microsoft. A co Steve Jobs? iPhone, konečně, máme iPhone. Lidi, já vím, tohle bychom neměli dělat. Já už tuším odpověď, asi vy teďka taky tušíte tu odpověď, ale chceme ji vidět. Prosím, to není špatná odpověď. Můj velký mozek ví. První, skopírujeme vítr a motor, tímhle dostaneme windmill. A když na to dáme víc vítru, je to tam. Elektrika. Výborná elektrika. Elektrika na Apple, dostaneme iPhone, to nikoho nezajímá. Každopádně, teďka, motor a elektrika. Elektrika a auto, Tesla. A dáme člověka do Tesly. My už jsme tak blízko. Dobrá, dva roboti. Robot a mimozemšťan, cyborg, krásné. Dvě Tesly dohromady. Tesla Tower. Dvě Tesla Towery, bohužel. Bill Gates a Tesla. Elon Musk. Jsme tam. O můj bože, konečně. Moment, když jsme u toho, každopádně, teďka mě to napadlo. Slovensko a Sněžka. Moment, musíme tady dostat jednu věc. Musím si tady trošku upravit pověst. Slovensko a hory. Vysoké Tatry, to je super. Tatra National Park. Lidi, Tatry jsou nádherné. Nemůžu říct ani slovo. Co když dáme ale chudobu na National Park? Dostaneme nízké Tatry? Přemýšlí. Moment. Stále. Půr Tatras. O ne. Hele, důležitý je, že jsme první. Beru to jako velkou výhru. Ale nízké Tatry nenaberem. No nic. Slovensko a Elon Musk. Přemýšlí. Tesla. Daně si budeme muset bohužel nechat na příště. Lidi, jestli byste chtěli vidět víc, určitě nezapomeňte hodit like. Hoďte odběr. Díky moc, že jste dívali. Zatím čus.